budu zkouším moji zlepšenou zbraň. Tady tu. Tady to je. Okay, tady. Z té strany je to lepší. Oška, takto. To je jako zaměřovák. Zásobník. Tady tohle. Jo, tady je moje baterka. Na tohle to používám. Tak. Teďka si ukážem, jak se to nabíjí. Tak jo. Tak jo. Tady to musíte dát takhle. Pak semhle dáte náboj. A já tam nevidím doopravdy. Takhle. Ale prostě já jsem do téhle dírky dal prostě náboj. Tak. Teďka tam zapadlo. Jo. A teďka stačí. Jak vidíte tady to. Tak tady to. Tady to. Zatáhne semhle. A čekejte chvilku. Já nevím, abyste mi jakože věřili, já nemám 3 ruce. Potřebuji na tohleto 3 ruce. Prostě ukážu to taktož. No, taktož. Ne. Tak. Takhle. No a prostě tady to. No tak prostě to teďka natáhnu. Bude to vypadat taktož. No to bylo předtím. Tady. No a tady to. Tady, jak je ta gumička, ono se to natáhne. Až semhle. No teďka, když to povolím, vidíte, se tady povolilo, takže takhle to funguje. Tak jo, já to udělám z mýho pohledu. Tak jo, tady mám náboj, ten si tady dám. Vidíte? Vidíte? Je tam. To trošku nejde vidět, ale je tam. No, snad mi tam někam nezapadlo. Tak jo. Tak to budete vidět z mého pohledu. Tak. To je hrozně těžký. Tak. No. Teďka až. Ne. Tak to prostě takhle. Ne. Jsem to teďka zavřel. Teďka nevidím, na co koukáte. Takhle. Prostě. Tak to mám. A teďka se prostě koukejte. Tyjo, si to musím... Čekejte. Takhle položím. Snad to budete vidět. Tady prostě mám tu zbraň. No, jak se koukejte. Se mi to
ohýbá. No. Teďka mám ještě roztříštěnou obrazovku. Tady to video je k ničemu. Tak prostě, tady to teďka střel. Jo, tak mi věřte aspoň. Tak jakože... Já to někam prostě dám. Dám. Tak, co to mám? Takhle sem. No, to nejde. Takže chvilku to bude trvat. Čekejte. Třeba tady to sem dám. Tak. Tak jo. Já mám prostě tu pistol. No a teďka střelím. No, ten... Tak jo. Čekejte. Tak. Teď 2, 1. Zase. Jdem zase kolik. 3, 2, 1. Oh. Viděli jste? Možná jste to neviděli, ale dolítlo to až semhle. Náboj. To dolítlo odtamtud. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kroků až k tomu. Tak. No. A tady to je prozatím vše. A loučí se tady se mnou moje baterka, moje zbraň a pomocník menší. Tady je to má. Si nasvítíme. Tak jo. Tak zatím čau. Nazdar.